Ahoj lidi, mám tu pro vás nové video, tentokrát 105 nejjedovatějších pavouků světa. Doufám, že se vám bude video líbit. Na prvním místě je skvípkan největší, Tyrannosaurus bombi. Druh pozemního skvípkana žijícího v Jižní Americe a Austrálii. Jedinci mají rezavohnědou až černou barvu. Obrana je vytěsávání chloupků ze zadečku. Strava se skládá z cvrčků, sarančat, červů, švábů, myší a drobných ptáků. Na druhém místě je Kerbalus amensis. To nový druh, ale řekla bych, že asi z rodu maloočkovitých nebo něco takového. Je to nápadně zbarvený pavouk o velikosti dlaně. Je v Saúdské Arábii, Jordánsku a v části Izraele. Živí se drobným hmyzem, můrami a napodobuje pach daného hmyzu, aby jej nalákal. Loví v poušti a to tak, že si vylez na kytku. Tento pavouk loví především v noci, loví ze zálohy a svou potravu zaživa pojídá. Tento pavouk si nestaví sítě a ani je nevyužívá k lovu potravy. Na třetím místě je běžný koprtinový, Sumena vatia. Velmi nápadité rozdíly mezi pohlavími. Samice může dosáhnout velikosti 10 mm a samec měří 4 mm. Samice je barevně proměnlivá, ale samec má jen jednotné zbarvení. Běžník kopretinový číhá na svou kořist na květech rostlin. Na čtvrtém místě máme snovačku biskupskou, kvůli hnědou vdovu, Atrodecus bishopi. Podobně jedovatá jako její černá sestra. Liší se však vzhledem. Výrazně červené nohy a červeno-hnědé břicho. Tvar přesýpacích hodin na spodní straně břicha, ale je hnědé barvy. Drží se v křovinách a není tak agresivní jako černá vdova. Člověkem prchá a útočí jen, když je v pasti, například v botě nebo oblečení. Její kousnutí má však podobné účinky, tedy křeče, nevolnost, dýchací potíže. Úmrtí po jejím kousnutí jsou však velmi vzácná. I když bylo zaznamenáno několik případů u malých dětí a starších lidí. Na pátém místě je vrhač ostnitý, Deinopis spinosa. Tento pavouk je z rodu vrhačovutí a načechrává pavučinu, aby byla podobná vlně. Síť vrhá na drobné živočichy. Tento pavouk loví výhradně v noci. Je velký jako lidská ruka. Nohama se dotýká země, aby změřil vzdálenost od kořisti. Při lovu natahuje síť na trojnásobek velikosti. Vypadá jako list s hladkou a nohama. Čím více natahuje vlákna, tím více se do nich kořist zamotá. Síť nelepí, takže pavouk musí mrtit svou sítí o kořist. Pokud se mu pokus nezdaří, pavučinu zahodí a vyrobí si novou. Kolem kořisti pavouk utahuje vyrobenou pavučinu a nakonec ji pavouk zakousne a odloží si ji na později. Nezapomeňte dát like, pokud je to někdo nový, tak odběr a u dalších videí ahoj.